Já, no, tak jsme tady. Konečně tady jsem přijel s mým fárem krásně. Je, vás jsem tady teda nečekal. No každopádně, když jste se tu objevili také dřív, tak zdravím vás přátelé u dnešního videa. Dneska zase poletíme, ale poletíme tentokrát zase z Ostravy. Yes, yes, yes! Takže pokud máte rádi Ostravu, tak dejte na tohle video like třeba. Tak, no ale my jdeme krásně tady do toho terminálu, jelikož za chvilku nám odlítá letadlo. Dneska zase jsem se rozhodl, že poletím na dovolenou. To ještě uvidíte kam, každopádně jo, dobrý den. No, letiště vypadá teda prázdně, ale ono je 9:45 ráno, no, takže by to asi tak sedělo. Tak, co tu máme? Děkujeme, že letáte z letiště Leoše Janačka Ostrava, no není zač? Tak, já se jdu zase odbavit a hned jsem zpátky. Můžu, jo, dobrý, tak já jdu, děkuji, vypadá to, že nepípám, tak je to dobrý. Přece já nejsem žádný zloděj a já u sebe nic nemám, jakoby, takže jsem celý čistý. Tady koukám, že můžeme jít nahoru, ale já potřebuju rychle do letadla. Takže tady projdeme několika dveřma, ještě musíme projít tady tím. No a jsme tady, no tohle koukám, že není náš let. Do Prahy s lotem fakticky neletím. No a koukám, že se docela zasekli v čase, nebudu kecat. No ale tady krásně už můžeme vidět naše letadílko. Takže já počkám, než bude boarding. A few minutes later. Je, konečně jsme tady, můžeme už boardovat. Sice nevím, proč jsem zajel autobus na takový kousek, ale dobře, já si stěžovat nebudu. No ale krásně můžeme jít nahoru. Dobrý den, já jdu krásně se někam usednout. Tak, dnešní sedadlo je tady to. Tak, krásně výhled na motor i na křídlo. No ale dámy pánové, já vás vítám u dalšího videa z Microsoft Flight Simulatoru. Dneska poletíme z Ostravy do Marsálam. Doufám, že jste si krásně ten úvod zase užili. No jak si můžete povšimnout, tak v Ostravě vůbec není hezky. Jako zatím neprší, jenom zataženo, koukám, že tamhle v dáli prší. Tak uvidíme, co se z toho vyvine. No, ale my krásně můžeme jít zase do MCDU, FMC, Pozinit, tady dáme LKMT, letiště Marsálam je HEMA. No a requestem si tu náš flight plan tady. Cosindex máme 80 a dáme tu set payload, set fuel a select route. Tak dáme load, no to bude chvilku trvat, jelikož dneska letíme 4 hodiny a je to docela dlouhý, ale máme to tu, dáme activate. Ještě si tu zadáme runway, dneska máme opačnou, než jsme letěli včera. Dneska máme 0,4, můžeme jít na departure a sit máme build 5H. Tak, teď můžeme jít na arrival, tady nepředpokládám, že máme nějaký ILS-ko, ne, takže tu dáváme tady 33 a star máme Cyber 1C. Tak, ještě zkontrolujeme, no a takovýhle krásný approach budeme mít. Upřímně nevím, jestli se takovýhle approach lítá v Marsálam. Já jsem ho teda letěl jinak, ale to jsem letěl z Prahy, ale z Ostravy si myslím, že to je stejný. Že jsme měli letět krásně přes letiště a tady se otočit. Já to každopádně nechám, protože takovýhle approach je krásný. Takže teď si tu dáme perf init, spíš takeoff informace. Tak a klapky máme 5, trim máme 5.32, V1 máme 150, rotate 151, V2 154. Jo, ještě tady cosindex 81, máme to, teď jsem to zapomněl. Ne, cosindex máme 80, reserves máme 1,7, cruise altitude máme dneska 3.70, cruise wind máme 30 stupňů 8 notů. Tak, klapky 5 a jdeme tam zadat ty rychlosti. Tak nějak takto, takže ještě trim. A ještě QNH máme 10.22. No a boarding vypadá, že už skončil. To jsou teda rychlíci, to vám povím. No a my už teda můžeme zapínat APU, takže zapneme JAV dumper, zapneme window heaty. Tak a zapneme i jednu fuel pumpu. No a můžeme startovat APU.
Tak, APUčko máme nastartovaný, takže ho zapneme, zapneme i fuel pumpy. No a pushbackovat dneska zase nemusíme. Tak můžeme krásně jít tady na vypojit GPU a chicken counts odstranit. No a můžeme zapnout APU bleed a můžeme jít startovat motory. Takže začneme motorem číslo 2. Tak 25% zapínáme. Tak pravý motor máme nastartovaný, takže můžeme jít na levej. Tak 25% zapínáme. Tak jo, takže druhý motor máme taky zaplej, nebo spíš nastartovaný, takže zapínáme generátory, vypínáme APU, engine start na continue, zapneme hydrauliky, vypneme, nebo spíš dáme na auto peky, vypneme APU bleed, tak zapneme wing lights, anti-collision lights, vypneme position, tak klapky na 5, uděláme flight control, takže full left, full right, full up, full down, full rudder left, full rudder right. Tak autobrake na RTO, zapneme taxi light, parking brake release, no a jedeme se tady otočit. No a jelikož jsem v minulém videu, když jsem letěl z Ostravy, dostal velkou bídu, že jsem nejel na dráhu po dráze, jakože jsem tady takhle nejel sem a nejel nakonec z dráhy a jel jsem po taxivek, když mě to tam vyhodilo a to bylo samozřejmě z druhé strany. No prostě abych vás všechny uspokojil, tak teďkonc dojedeme tamhle na tu taxivej a pojedeme na dráhu a tam pojedeme nakonec. Abyste potom všichni zase nepsali, že tam nemám jezdit tam dozadu po taxivej. Jo, tady jdeme krásně po taxi, místo toho, aby jsme jeli tamhle dozadu po taxi, tak jdeme tady na dráhu. No ale jelikož nejsme žádný pírko, tak musíme tamhle dozadu úplně na konec té runwaye. Jo, a tady se musíme krásně otočit. Tak můžeme teda zapnout runway light, landing light, vypneme taxi light. No a můžeme jet, takže 50%, stable a touga. Rotate. Gear up.
Tak můžeme tam dát autopilota. Flaps one a flaps up. No a s takovým krásným výhledem krásně stoupáme výš a výš. Teď krásně zaplujeme do těch mraků, to je paráda. No tak pojď do mraku krásně. Tak, my jsme byli tady krásně, jsme stáli, otočili jsme to a jeli jsme, jak jsem říkal, sem. Tady jsme jeli na dráhu, jelikož tady asi úplně nemám co dělat, jo, když jste mi psali pod minulý video, že tu takhle sem nemám jezdit. No a tady jsme jeli na dráhu, tady jsme se otočili a teď konc letíme krásně nad Friedkem místem a směr Marsa Alam. Tak jo, 10 000 feetů, vypínáme landing light, seatbelt signs necháme ještě zaplý, jelikož tu máme mraky, tak pro jistotu. No a já vám zase popřeju krásný let, myslím si, že to bude nádherný let. A jo, my se uvidíme zase někde před klesáním. Tak zatím. Tak jo, vítejte po 3,5 hodinách zpátky. My už se tu krásně nacházíme nad mořem, vedle nás je Egypt a před náma kousek je Top of Descent. Takže approach plán 40 klapky, 141, to je jasný. Nejspíš budeme mít autobrejky na max, jelikož budeme muset hodně brzdit, aby jsme vůbec dobrzdili to, co chci dobrzdit. Uvidíme, jak to celé ještě dopadne, uvidíme, kolik dáme autobrejky, každopádně tu dáme 10 000 stop. No ale byl pohodovej, jenom nad Řeckem zase jsme měli menší turbulence, ale nebylo to nic hroznýho. Krásně jsme měli Hurgádu i letiště v Káhiře, to jste určitě viděli. V Marsala máme momentálně 37 stupňů, což je docela dost. A 12 notů vítr, což je poměrně taky dost. Uvidíme, jestli se to do té doby změní, nebo jestli se to zhorší, uvidíme. Každopádně začali jsme s klesáním, takže zapneme seatbelt signs. No a po 3,5 hodinách jdeme na přistání, nebo spíš na klesání a potom na přistání. Takže jako vždycky, užijte si approach. A my se uvidíme zase někdy dole. Tak zatím.
Tak jo, už jsme na final approachi. Takže kolečka máme dole, full flaps, ještě tady zapneme runway lights a engine start na continue. Můžeme vypojit autopilota, letadlo je v mých rukou, no a můžeme jít krásně na přistání po skoro 4 hodinách. Jdeme na to. Touchdown, reverse, reverse pryč a můžeme jet tady z dráhy, takže zvedneme klapky, vypneme světla, zapneme taxi light, zapneme APU. No a jsme teda tady, někam to sem zaparkujem. Třeba jsem na 25, takže můžeme vypnout taxi light a zastavíme teď. Parking brake set, APUčko máme nastartovaný, takže ho zapneme a vypneme oba motory. Připojíme choke and cones, připojíme GPU, zapneme GPU, vypneme seatbelt signs, vypneme APUčko, vypneme všechny fuel pumpy, zapneme position, vypneme logo, anti-collision wing light, vypneme JAV damper, vypneme window heaty, probe heaty, hydrauliky, ano, peky a ARSka. No tak jo, tak jsme teda tady. Krásně v Egyptě zase, to je nádhera. Jo, v Egyptě jsem jako doma přece, ne? Ne. No, takže se na to podíváme. Takovýhle jsme měli krásně approach. Za mě super, viděli jsme tady krásně letiště, takže za mě dobrý. Landing dneska byl minus 150 fpm, já si myslím, že pohoda, dobrý. Jediná věc, kterou jsem docela podělal, že jsem dal max autobrejky. Já jsem to nějak dal omylem, já jsem chtěl dát 3, ale dal jsem nějakým způsobem max. Proto jsme vyjeli už tady a já jsem chtěl právě vyjet tady, takhle se otočit, jakoby. Ale dal jsem max autobrejky, což znamená, že jsme hned byli pomalí, hned jsme zastavili, takže nešlo jinak, než odbočit krásně tady, no a zaparkovali jsme pěkně tady. Bohužel mi tu nejde dát GSX, když to zapnu, tak mi to tu ohlásí, že nejde to prostě, takže asi chyba scenérky. Každopádně jo, já si myslím, že landing dneska byl velmi dobrý. Jakoby let celkově, užil jsem si to. Doufám, že i vy, dejte mi tu like, odběr. A taky bych chtěl poděkovat všem členům tohle kanálu, speciálně Fly Ondrovi za jeho neskutečnou podporu. Připojte se na náš Discord, který je dole v popisku. No a my se uvidíme u dalšího videa. Tak zatím čus.